Krásný den, já vás všechny zdravím u nového videoreceptu a dnes si společně připravíme špenátový krém. Je to taková jednoduchá polévka, s kterou určitě uspějete nejen u dětí. Recept vznikl v rámci spolupráce s DM Drogerii, z jejich výrobky značky DM Bio a my se jdem pustit do vaření. Na malé množství oleje si opečeme cibuli a česnek, který jsme si očistili a nakrájeli na menší kousky. Když nám začne cibulka s česnekem zlátnout, tak přidáme špenát. Můžete vzít i čerstvý, anebo tenhle ten mražený je dobře dostupný, jsou to vlastně celé listy a vyjde i cenově výhodněji. Zalijeme litrem vody, přidáme 2 kostky zeleninového vývaru. Tři menší brambory promícháme a necháme vařit zhruba 20 minut. Po uvaření polévku rozmixujeme úplně do hladka. A taky můžeme změnit nějakou rostlinnou smetanou. Na dochucení pak můžeme použít citronovou šťávu a bylinkovou sůl. Polévku pak můžeme sojovou smetanou i dozdobit, můžeme přidat třeba ještě i nějaké pesto, já jsem měla udělaný doma špenátový a krásně to tu polívku dochutilo. Můžeme přidat semínka nebo klíčky, podávat s bagetkou, jakkoliv máte rádi. Já doufám, že se vám recept líbil, moc se na vás budu těšit zase u příštího videa, mějte se krásně a ahoj! Thank you.